Zdar a sílu, pánové, a snad i nějaké... Kdo, Michale? Dámy, zdar a sílu všem. Je to tak, díky mu, že jsi to krásně dořekl. Baník Jablonec, první dojem, Michal Kvasnica. Michale, Baníček? No, ještě ne, nebo ještě zdaleka ne. Dobrý zjištění je pro Baník, že i s tolika změnami v sestavě a v docela nadupaném programu, který je teď čeká, zvládli doma zapsat víceméně povinné 3 body, což se jim v minulé sezóně mnohdy nedařilo, ale výkon na to, abychom Baník označovali Baníčkem, to ještě nebyl. Mělo to hodně much. Já vím, že to je velmi významný kritérium začít říkat Baníček, co do toho tentokrát chybělo nejvíc. No, hlavně bych řekl nějak přesnost, obecně kvalita, nějaký sebevědomý pohyb. Na to, že tam bylo 7 oproti čtvrtku, 7 nových kluků v sestavě, tak jsem čekal větší drive. Nelíbil se mi ani Tanko s Adediranem, ta jejich spolupráce africká na hrotu vůbec nefungovala. Luboš Kozel ale přiznal, že na ně byli velmi dobře připraveni a že ho ale taky překvapila až taková rotace. Stejně jako mě, já jsem čekal, že tím Pavel Hapal zamíchá až ve čtvrtek v Jerevanu a že teď že bude chtít navázat na ten čtvrteční výkon proti arménskému soupeři, ale Pavel Hapal to vysvětloval tak, že už prostě potřebuje teď rozložit síly a že prostě má kvalitní kádr. Já když jsem opravdu viděl, pak srovnáš lavičku Jablonce a Baníku, tak na lavičce Klíma, Buchta, Everton, Prekop, tak za to by a možná, nevím, 14 ligových trenérů, jako to by bralo všema 10. Je to tak, ty si to jméno zmínil, ale já ho připomenu znova. Tanko, dočkám se v téhle sezóně Tanka z toho podzimu tý loňský? Ale já doufám, že jo, on je to pořád kvalitní útočník. Navíc před týdnem na Bohemce dal gól, dal hezký gól, nebyl to úplně taková ta jeho klasická breaková situace, ale hezky zakončoval uvnitř vápna, takže on jako, já furt v něm vidím něco velkého, je tady málo opravdu v Česku takových typů a já myslím, že bude dobrý. Na druhou stranu musí si zvykat na to, že v Baníku je momentálně jako mnohem větší konkurence, než byla loni. Ještě jsem zapomněl zmínit Filipa Kubalu, jo, který se do hry vůbec nedostal a opravdu i ta středovka a i hroťáci, tak tam má Baník nabito úplně, ale chtěl bych ještě zmínit jméno Emanuel Učena, 20-letý Nigeriec, dneska nastoupil poprvé v lize za Ačko Baníku a zvládl to velmi dobře. Já jsem si všiml, že tohle jméno docela rezonuje na sociálních sítích. Máš pocit, že s ohledem na celou sezónu je tohle hráč, který jako vlastně Baník potřeboval velmi nebo potřebuje? Myslím si, že je to typ moderního stopera. Já už v zimě jsme se bavili v e-scoutu, že mají šikovného kluka v Bčku, tak jim pomohl k postupu, když se vrátil z hostování v Hlučíně. Ondřej Smetana ho chtěl přivést do Ružomberku, protože ten ho zná z Hlučína. Takže ano, oni paradoxně ve finále možná budou mít největší posilu z vlastních řád. Je to samozřejmě první zápas, jak jsem říkal, mělo to spoustu much a Učena šel nahoru s každou další minutou. Na začátku na něm taky byla vidět nervozita, i když, jak říkal Matěj Chaluš, tak na něm to nejde vidět nikdy, tak malinko jo. A myslím si, že ho budeme vídat čím dál víc častěji v sestavě, že Pavel Hapal ho velmi chválil. A na tu pravou stranu stoperské trojice si myslím, že bude za chvilku možná i první volbou. Řekni mi prosím něco k Evertonovi, protože on vlastně měl vynikající týden, jak v poháru, tak teď rozhod v lize. Já mám pocit, že pokud jde o nějakou důležitost jednoho hráče pro tým, což je jedno takový, nebo pro mě je to takový jako kritérium toho MVP, já vím, že to ve fotbale jako nedáváme tuhle cenu, ale ty určitě víš, jak to myslím, tak možná momentálně v lize není hráč, který by byl tak důležitý pro svůj klub, jako je Everton pro Baník. Souhlasíš nebo se mimo? Úplně naprosto. Já zase nechci dělat ostatních kluků méně cenné borce, ale prostě ta závislost Baníku na Evertonovi je snad největší v celé lize napříč jako kádry. Jo. Já teď si mě vybavuje, možná mě to dají lidi sežrat, ale Sparta loni Krejčí a nenapadá mě jako druhý jméno, který by takhle až jako bylo závislý, nebo to mužstvo bylo na jednom hráči. Jo. Já samozřejmě vím, co to znamená.
znamená, takže já ho mám ve fantazii jako kapitána, takže mě potěšilo, že dal gól. A u něho prostě víš, že když už se žene do šance, tak já si nevzpomínám za poslední rok a půl, že by jako se mýlil. Jo, a to nejsou, nejsou jednoduché situace, on to nejsou jako nějaký doklepávačky do prázdné, dneska taky prostě ještě se podívá před gólmanem a dá ti to podvíko, to je jako obrovská kvalita, já jsem rád, že ho můžu, co týden, co 14 dní vydat, ale nemělo by se zapomínat i na to, jak tu akci rozjel Matěj Šín, kterému vlastně on zápas rozběhl ve 20 letech jako kapitán, jestli si pamatuješ, jak jsme se bavili v tom. Jo, ano, kampaň, ano. Udělejte kampaň, tak dneska, když jsem parkoval, tak je i tady na billboardech, permice kupujte, super. Takže ostravský Martin Ødegaard dneska nádherné asistence. Ostravský Martin Ødegaard, to je krásný. Já to Matějovi moc přeju. Chci se zeptat ještě na tu, byla to poločasová show, jak tam byl David Pastrňák a jestli jsem to pochopil správně, tak on jako dostal dres Baníku. Já jsem si říkal, proč? Protože tenhle borec fandí přece vždycky do půl těla, ne? Jo, ale možná v tom sektoru za mnou VIP, tak možná by se to úplně jako nehodilo, kdyby byl v 6 večer nebo v podvečer oblečen do půl těla. Musím říct, že když jsem ho tady zahlédl, já nevím, ve 30. minutě se tady lidi začali divně koukat do těch VIP sektorů, protože upřímně řečeno ten zápas jako nestál za most, nebyl tak záživný, takže lidi z mobily tady chytali Davida Pastrňáka, fotili si i ten pohár pro mistra světa, on pak pozdravil se s Alešem Adamčíkem, ten nemůže nikde chybět, předseda hokejového svazu samozřejmě, vydávám ho taky pravidelně na Baníku, potom šel říct krásnou větu v poločase na trávník, vrátíme se na Bazaly, těším se na to, tak samozřejmě co víc chceš slyšet jako fanoušek Baníku, takže chci říct, že velmi hezké odpoledne, vlastně i kolega Dan Fekeč byl v Havířově a díval se na tu jeho party, tak já věřím, že ještě možná dneska neskončila ta party. Ale Kvása, já ti můžu říct, že kdybych fandil Baníčku a Pasta by mi řekl, že se těší na Bazaly, tak to je jako všechno, co chci slyšet a slavím, mám krásný zbytek celý neděle. Ještě bych se chtěl, jestli můžeš prosím zastavit se u Markoviče, kterýho mám jednak ve fantazii a jednak teda první nula za Baník. Já ho mám taky, já jsem ho vyměnil, dal jsem ho do brány, Zadražila jsem poslal na lavičku, tak nějak jsem říkal, že Jablonec možná bude sice hezky vypadat, ale povápno a ono se to jako potvrdilo, moc práce neměl, ale působí velmi dobře, jsou to momenty, kdy on až na kraji vápna si chodí pro dlouhý míče, ať už sbírá to i ze vzduchu, i ze země, měl velmi dobrou rozehrávku nohou, takže myslím si, že se té šance chopil slušně a ve čtvrtek v Jerevanu čekám ale premiéru pro Dominika Holce. Mě ještě zaujalo, že si říkal, že pro Baník tohle to byly takový povinný 3 body. Já si pamatuju, že Jablonci jsme dávali v první lize na Rubě docela lásku za to, jak to Luboš Kozel nastartoval a tak. Mohl by si říct ještě pár slov k Jablonci, jak se ti líbil nebo nelíbil? Je tam nějaký rukopis, už tam jde vidět, ale a to neber jako, to jako omluvu nebo nějakou výmluvu, ale opravdu mají momentálně úzký kádr. Luboš Kozel o tom mluvit nechtěl, ale já jsem to z něho dostal. Opravdu 5 až 6 zraněných hráčů. Na hrotu prostě zatím není kvalita. Jo, Tomáš Schánilec pořád se s ligou pere, nemůžu si pomoct, čekal jsem už víc. Takže tam čekají na to, až se vlastně po trestu vrátí David Puškáč. Tam si myslím, že to pomůže velmi. No a jenom taková úsměvná historka, když jsem právě začal na tiskovkách obou trenérů se ptát na tu lavičku, tak oproti Baníku tam měl Jablonec teda 8 hráčů, což není málo, ale byli tam 2 golmani a trenér Luboš Kozel říká, my jsme je vzali, aby to nevypadalo tak blbě, že je nás málo. Takže to bych možná k současnému Jablonci. Kváso, ještě poslední věc, která se netýká zápasu Baník Jablonec, ale je to aktualita čerstvá ligová. Do ligy se vrací František Straka, co by nový kouč Českých Budějovic. Pro mě je tohle jako čistá definice něčeho, co se v angličtině jako říká panic move, jako je to taková, že naprostá panika po 2 kolech. Já jsem Dynamo viděl včera v Edenu, nebylo to dobrý, ale rozhodně jsem jako nečekal, že do toho šáhnou hned po 2 kolech. Prosím, tvůj komentář k tomuhle kotrmelci. No, mně snad přijde, že to bylo i jako dopředu nějak nachystané, protože to přece není normální, aby přesně jak říkáš, kontext, 2. kolo, zápas na Slavii. Nevím, co si jak, od toho, jak, nebo takhle vím, protože ten klub je prostě dezolátně řízen, takže mě to nepřekvapuje. A já mám Františka Straku rád, ale prostě tenhle krok je jako
minimálně zvláštní. On jim pozor, on jim pomůže, oni, já bych se nedíval, kdyby třeba rovnou příště, jestli se nemýlí, mají doma Pardubice, tak mají Pardubice. No, tak mě by jednička vůbec nepřekvapila, ale podporuje to prostě moji teorii o tom, jak sportovně je špatně ten klub řízen nekoncepčně. Mně to bylo jasný, že se bude čekat na nějaký první zaváhání, když si vezmeš tu kauzu s Jiřím Kladrubským, pan Koubek, jak to vytáhnul, to prostě není zdravý prostředí a z tohoto důvodu já jsem je typoval a stále typuju na přímý sestup, protože ne, že by jinde měli o tolik lepší fotbalisty, ale prostě musí ti to prosakuje ti to zhora až na hřiště, není to tam ideální a nedělá na mě jako žádný další krok, nepůsobí na mě tak, že by se tam mělo něco změnit, takže z Dynamo je mi teda smutno docela. Já to se tím podobně a navíc se docela dovedu představit, jako ty kluci, jak to tam prožívají. Já vím, že spousta toho kádru tam není totožná s tím kádrem, který zachránil ligu bez ohledu na to nepravidelné placení, ale stejně mi to jako vůči ním připadá hrozný. No, tohle se budeme určitě v dalších dílech Ligy na ruby probírat. Kvásela, se moc těším, až se uvidíme v pondělí. Při Lize na ruby budeš tady ty, bude tady Fík, bude tady Ondřej Kány a mělo by to být dobrý. Těším se. Taky se těším a těším se do vlaku a těším se na vás a na všechny posluchače. Zdravím, ahoj. Čau, díky moc, měj se. Ahoj.